A mně se zase jednou přestalo samo od sebe nahrávat v 34 minutách. To mě vážně sere. Proč? Počkat, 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 já možná vím proč. Možná je to tak nastavený. Možná jsem tam kdysi zapomněl odnastavit. Do prdele, počkej. Čekám a čekám. Kdysi dávno jsem si tam nastavil vážně časový limit. Říkal jsem si celou dobu, nesmím to zapomenout odnastavit. Nesmím to zapomenout. Samozřejmě jsem to zapomněl. Tak, jo, počkej. Nahráváš furt? Někdo mi tam furt nakupuje. Ty máš odvahu teda. Tu pro batoh. Batoh je první. Asi tak. To nejdůležitější. Teď to začne. Finální bitva. Počká, ono nic, ono je ticho. Ticho před pout. Bohem, skinule. Bohem, nechám tě tam. Ty jsi tam vlezel, tak si tam zůstaň. Ale tady něco vyjelo. Portál. Já jsem si počkal. To si počtu. Za dávné vlády. To se mi to musí. Ten jeden se je já tady mám jednu tupání. Já si dám finální ta pomoc je víta. Přepínání zbraní. Prostě moment. Mě štve, že když dáš kolečko dopředu, tak ti to dá nižší zbraní. Děkuji. Není zač. Zopalím. Došli mi ještě k tomu nápoje. Tak jo. Aha. To je se mě půjčil. Ještě pováme jít dál. Mimochodem sebral to a nedal to mě. Slyším, nepřátelé. Hodně a hodně a hodně.
udělal, kam zmizel? To jsem udělal já. Teleportoval zpátky ve své domovské dimenze. Můžu tady potom skáčou! Víc a použiju pohled. A bude nepohled. To bylo skvělé využití. Jednou ranou. Bík. A... Wow. Tamhle ta díra mi začíná. No prčic. Se mě nabral takovým způsobem, že se mě nic nezbude. Oj, nechte to. Tak chlapci, jak vám budou chutnat miny? Ta raketa byla předtím červený. Už je rozhavený. Další, prosím. Zasáhne Petr, zasáhne to ty kapy.
sakra. Ty to vždycky sebereš. Já všeho max. Já mám, mě už tři věci, jedna došla úplně. Dvě mám červeným a jednu mám půl. Jo, už to mají zase. Jo, tak já si tentokrát to. Po 15, já jsem vždycky nechával. Po 15 vteřinách to vždycky to. Sakra. Nějaký to? Ty tam hraješ uvnitř? Jedna raketa je zabije, jeden granát je zabije. Čestně před zdravím. Bubo naraz, jak malej, tak velký. Hej.
Well, you're a big one, ain't you? Prostě nás to sem hodilo. Kamarádi, ta loď je naše, jo, protože jsou přátelé, v případě příběhově. Ahoj, Uza, au, zpíčený, tak cípni. Teď se mi hro nesekej. Občas se mi prostě hryzne prostě na dvě vteřiny jako. Do něj nestřílej, já jsem ti ho řekl několikrát. On se regeneruje do nekonečna. Musím ho zabít jinou. Je ubejvá život. Ale on se bude zregenerovávat, je to zbytečný, plejt máš pozici akorát nic. Říká ti to můžu říct. Jak mi to Skinnerovi řekne několikrát. Ale zdraví, mám 3%, 3%, 3, jo. Kurník, já jsem si nevzal po cestě ty věci. Já mám vzadu něco. Kamaráde. Hej, má zbraní. Co budeš? Já ty náboje potřebuju. On má lasery. Střílí si na takovým způsobem, že se blbě uhejbá. Já to ani teda nevím. Já ne, já jdu po cestě zpátky pro náboje a pro takový. Já jsem to nebral, bohužel. Si toho nevšim. A na levé straně jsem tam viděl tajnou věc. Jde, likviduj. O, super zbroj. Já ti tam posílám mezi tím rakety. Vlastně ty můžeš jít dál, nahráváš. Já jdu, ale... Tak já mezi tím najdu tajné věci a ty to... Takže se neotvírají. Likvidovat toho šaška. Tak jo, jdu pomalu s ním.
Jirku, já jsem na to něco viděl. Okej, kolik jsem mu ubral. To ne. Dostane piškotek. To se nevím, za to je bojím, když jít dovnitř, jestli přijdeš na to, jak se to otvírá. Čemu se nám sněhají to? Já se někam musel dát klíč, a mě bolí prostě. Tady hraješ a beze mě? No, teď se mi dohrou vážně. Prostě se tam tak pí. Nestřej, už do něj nestřej, prosím. Ať to on to zregeneruje a budeš muset dělat znova. Jako to všechno zbytečné. Já se snažím najít povrchu, nic povrchu nic nevidím. Nahnat doprostřed, nebo jo, musím ho nahnat doprostřed a proskočit těma obloukama. Jo, tam jsou skokánky, na bocích jsou skokánky, které musí skočit do toho, do těch
hvězdných bran. Ve středech. Výletí! Tak, trefím se, op! Jedna straně lodě nabitá. Nestřílej do něj zatím, se jen nepřát. Není to, co jsem chtěl. Tu na druhou. Druhá strana nabitá. Tím likviduj všechno ostatní, co tak chceš. Tady by se ten běh opravdu. Třetí strana. Nabitá. Potřeba, abys ho dostal do prostředka. Jakmile budu mít šedou stranu, tak to do prostředka vrazí super laser. Vidíš tam, kde seš teďkom, tam potřeba, aby on byl. Tak, do toho. No, to bude za mnou. Ještě jeden krok a je tam. Ale jde po mně. Je tam. Ne, jde po mně. Jde po mně. No, tak já vystřelím kouli a dívej. Dobře, už je po tobě. No, je tam. Dobře. Podle mě tam není, ale... Budu ti věřit. Já jsem ty koule ani neviděl. A nic se nestalo, protože nebyl uprostřed. Nebyl uprostřed. Ne, dobrý, je tam. Ale potřebujeme, aby tam on šel. No tam nebyl. Jde za mnou, tak jde za náma. Kde je? Nebyl tam uprostřed, nebyl uprostřed, ty bylo to k ničemu. Takže můžu znova. Nebyl uprostřed, ty za tebou. Prvá, kde je, kde je? Nepřítel obrovský, jak krakodrap, kde je? Tak pojď za mnou. Nic mu to neudělalo. Musí být přesně uprostřed, tak mě aktivuju to čtvrtý. Je krok. Ještě no, jenže krok. Já musím teďko mít přes celý level a všechny čtyři znova nabít, víš? Takže to bude takových 5 minut nejmíň. Jedno nabitý, potřebuji mít 4 důdrů. Potřeba, aby se tam udržel, ale přímo, aby na tom vyloženě, aby to měl mezi nohama. Takže aby šel blíž k tobě. To zatím navíč. Bude to vyukovat. No, už se jenem za tebou, musí být to, aby to měl přesně. Druhý ze 3, ze 4 nabito. Kousek by bylo dobré, aby šel. Tak to tomu to nic neudělá. No já bych řekl, že tam ještě není úplně, ještě prostě. Mě to svítí, mě to říkám. Na svítí foto není modelově, tak by to bylo ještě kousek. Já už budu aktivovat to poslední. Běž víc dozadu, jinak on bude mlátit. No, ne, teď mám jde po mně. Dobrý, střílej, střílej. Tak je uprostřed. Je na tom. Já na to nevidím. Není, není u toho. Jsou to schválně? Schválně jsem to minul. Potřeba by byl dál, aby šel blíž k tobě, no. Jo, jsi daleko. On tam prostě nechce do toho prostředka. No, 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 už. Ne, on je tam zaseklej, on vyloženě do toho prostředka nemůže půjčit. Dobře. Tak já jdu aktivovat to poslední. Když ho to netrefí, tak nevím, co budem dělat. Ježíš, on jde po mně, to snad ne. Já potřebujeme, aby... Já stojí na tom jednou nohou, protože teď na tom přesně jednou nohou stojí. Jo, kdo to zabíjí. Tak jo. Vidíš, jak to dobil, tak je to musím dělat pakát a... Musíš ho držet u prostředka. Což v podstatě zatím. Já jdu zase napět. A jedno nabit.
projektivu můžeš střílet, když to zabiješ. Jeho prostřed je. Ten se musíš postarat, aby tam zůstal. Tři ze čtyř nabitý. Počkej, už to přechází, potřeba bys prošel kolem dokola, aby to do toho nabitl. Takže vidíš, už jde přes to. Takže mě vedle. Jo, chápeš. Tak jo, čtvrtý. Díky pomoc, zde mám dělo. Ubírám, výtečně. Jo, máš laser, máš plně laser. A je po něm. S trochou do pomoci. Spousta dělí kouli, jau. Yeah, this is Sirius Sam calling for mental. I guess you're not home right now. I have a special delivery package for you. I'll be there soon to give it to you in person. I'm on my way over right now. Thanks, bye. It's time for bed, kids. Cartoons are over.